Dámy a pánové, násilí už letos bylo dost. Žádné Call of Duty, žádný Battlefieldy, žádný takový pičičandy. Máme tady Vánoce, svátek klidu a míru, snížku, dárků, cukrovíčka, depresí a tak se musíme u něčeho uklidnit. Ano, správně. Get Goose Fishing neboli Číča se vydala na ryby. Ano, úžasná, odpočinková, avšak velice náročná a návyková hříčka pro lidi všech generací, ras, původů. To můžou hrát všichni. Takže dámy a pánové, kočička Míca se vydala rybařit. Tady si nakupujete lepší pruty, můžete si koupit raketky, bomby, ano, to rybáři normálně totiž používají, včetně potom elektrického šoku, to je takový zjednodušovák, taky hodíte něco elektrického do vody, všechny ryby najednou vyplavou mrtví. Pak tady máte sonar, to asi, že někomu dáte na solar. A později, až jste velice bohatá číča, můžete si koupit loď, což se hodí. Takže já jsem viděl, že mám peníze tady na tu minimapu. A kde ji mám? Počkat, kde mám tu minimapu? No to je jedno. Naším momentálním úkolem je, že máme chytit 3 mastered fish. No prostě hořčicové ryby musíme chytnout. Takže se podíváme do našeho kočičího katalogu a vidíme, že to je tenhle ten bručoun, ne, tohle to je bručoun, tenhle ten vypadá, že ještě jaksi trošku má někoho rád, takže ho musíme chytit, ale to s obyčejným prutem nepůjde. Musíme prvně chytit nějakou menší rybičku a potom s ní, vidíte, přesně tady je mastered fish, počkat, když je trošku dál. Ano, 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 a máme prvního, super, $450, no, to prodáme, to rozhodně prodáme. Jo, tady máme tu minimapu, už to vidím, ale je to docela k ničemu mi přijde, a sakra. Fishbone, už tady máme Fishbone, to kdysi bývala taková značka, to, jak jsem byl na základce, tak to mý spolužáci měli pouzdro Fishbone, to bylo takový modrý a na tom byla značka takový mrtvý ryby, byla tam akorát rybí kost. Dobře, tady máme další hořčičnou rybu, takže zhruba takhle to hodíme. Ano, výborně, takže to je druhý kousek. To je druhý kousek 400 pád, jo, tak to prodáme. Můžeme si tu rybu nechat a potom s ní chytit nějakou větší rybu, to je jak ve Feed and Grow Fish, že ano? Ale zatím to prodáme, lovako si potřebujeme taky, takže já tady vidím tu minimapu, to sice ano, tady máme ještě mastered fish. Uvidíme, jestli, ne, počkat takhle, ne, to není pro vás, tady ta návnada, no tak, číčko, ne, to je bručoun, máme bručouna, dámy a pánové, ale tak hej, bručoun. To je v pohodě, to je, takhle vypadá má přítelkyně Barča, takhle vypadala, když jsem jí oznámil, že místo toho, abych s ní byl na Silvestra, tak budu streamovat Fortnite, jsem jí řekl, a takhle nějak vypadala, což mi připomíná, že ano, dneska opravdu hrajeme Fortnite na twitch.tv/flygun.cz kolem 5. hodiny. Takže bručoun za 8 kilčo, to beru člověčino. No tak počkat, to potřebujeme teda mnohem větší návnadu. Na tohodle Moby Dicka, nebo co to je, kruci prdel. Takže. Počkat, potřebujeme zase nějakou klasickou rybu. A ta minimapa, nevím, jestli je k něčemu dobrá, ale tady to potřebujeme hodit. Takže jenom trošičku takhle. Ale tebe jsem nechtěl. Tebe jsem opravdu nechtěl za 2 kilčo, ještě tak levná ryba k tomu. To je hnus, takhle se to hodilo pěkně, ale tady zase ten modrák, nějaká modrá laguna tady potom šla. Nechcu. Počkat, trošku níž, ano, ne! Debílek vůbec jsem ho nechtěl, tak teď. Ne, to je hodně daleko teda. O, povedlo se, dámy a pánové, máme tady třetí mastered fisha. Takže úkol máme hotový, za to dostaneme 1500 a máme tady nový úkol. Takže musím chytnout jednoho serafa. Co to prosím vás je? Seraf. Seraf za 3 400 dolarů.
exotická ryba, no tak to bude trvat. Na to budeme potřebovat rozhodně nějakou větší rybu a potřebujeme raketu, protože tady tyhle ty ryby obří, ty už jsou dál, ale to bude serat. Ježíš, skoro jsme, to asi je on. To asi v skutku on je. A nevím, jestli ho nalákám na tady tuhle tu rybí kůstku. No to určitě ne. To určitě ne, anebo možná ano. Zkusíme to, počkat, já jsem měl si koupit raketu. Dobře. Máme tady opět pana nasranýho a musíme koupit raketku, ale to stojí peníze, 4 kilča a pořádně daleko a musíme teď chytnout serafa. Ne! Zase jsme nechytli, ale to bude on asi. To bude on, ale na tohle se nechytne. To je pro něj moc malý, ale trošku jsem ho vylákal tady blíž, což se mi líbí, ale on zase rychle zmizí. Galina? Spíše Dilina, řekl bych, tak to zkusíme ještě jednou s touhletou kostí. Tohle to je moc daleko. A ne. A potřebuju na to větší bait. Potřebuju ho nabejkit nějak víc, ale doufám, že to je on. Možná to je úplně jiná ryba, nevím. Ještě jsem neměl tu čest se seznámit, ale tady to vypadá seraf, no to spíš vypadá tady na turdže. No já nevím, to bych musel možná chytit zase cowfish. No tady je to komplikovaný, s malou rybkou musíme chytit větší rybku. Třeba tady zkusíme zase master fish nějak chytit. To se nepovedlo zrovna. Leto se taky nepovedlo. Povedlo, dobře, takže teď koupíme zase raketku a zkusíme, no, to si děláte prdel, bručoune do prdele, tebe jsem zrovna nechtěl. A zase mi ho sežere akorát tak, takže to bylo zbytečné, no úplně zbytečné, ale já nevím, jestli oni se nachytají na kost nebo ne potom. Vůbec si nejsem jistý, jestli se někdo chytne na kost, takže já to zkusím jenom tady trošku na tý Masterfish, jestli se na to chytne. Ano, chytne, takže zase použijeme tuhle tu rybu na tu větší, ale možná ani tato nebude stačit. Musíme zase koupit raketou na Mars, ano, uvidíme. Ne, ale dobře, zkusíme to ještě jednou s bručounem. Bručoun je ještě lepší než Masterfish, takže možná s touhletou rybinou. Ano, jsou jenom dvě věci, které smrdí jako ryba, jedna z nich je ryba, že ano, zkusíme to ještě jednou, nebudeme to přehánět s tou dálkou a tohle to bylo třeba hodně daleko, ale jsem na to zvědav, jestli to, stačilo to, teď jenom otázka, jestli je to opravdu ta serafína, kterou musíme chytit, anebo je to nějaká další super exotická ryba, to je jedno, prodáme tak či tak, budeme mít z toho ten cash, že ano, takže tohle to je turgeon, to je ta lepší ryba za 7200 dolarů, to prodáme, takže tady máme v katalogu, super, tady máme katalog large, takže turgeon, takže seraf, to je něco mezi tady touhletou kravskou rybou a turgeonem, tenhle ten predátor, ano, takže jdeme na to ještě jednou a musíme zjistit tady jsem viděl, jak ta ryba plavala na té minimapě, to je vončo, to je ona, dámy a pánové, ale budeme potřebovat zase na tuhletu rybu, myslím si, že na tuhletu rybu vystačí masterfish. Zase tady máme, ale ten seraf, který ho musíme chytit, je opravdu, zdá se být opravdu rychlý, zase tato ryba, no na tuhletu to určitě nechytneme, je tu někdo větší a to byl zrovna on, on plave zprava doleva, musíme chytit masterfish, musíme 100%, ježiš, za sebe tam nic nechytím, možná tak rýmu klasicky v tohleto roční období. Musíme akorát trošku, takhle trošku jsem to nemyslel, protože tady zase je potřebujeme hořčicu chytit, to je zase málo a to je zase hodně, na co jsem si bral dneska ten rybářský outfit, když stejně s ním tady hovno chytnu a tady je nějaká nová ryba, kterou jsem ještě neměl, to mě zajímá, co je to za druh. Tento druh ještě neznám. A to je Dilina. A to je velice dobré, ale protože takhle s tím chytneme určitě tu rybu, kterou jsem chtěl.
Jenom se, tady je, pokyšky, komenc, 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 ne! Skoro už to bylo, kurva drát, skoro už to bylo. To mě avšak velice mrzí, že tohle to nevyšlo. Tak, výborně, tady plave zprava doprava ten seraf. My ho dostaneme, dámy a pánové, my ho dostaneme, já jsem četl Stařec a moře, já vím, jak musím vydržet. Pan Hemingway mě to naučil, no tak, tam zase na chvilku ten hňub byl. Tady je opravdu jenom jeden kus serafa, jo? Tato podvodní žirafa mě nebude dlouho srát. Zase jsem jí tady potkal, počká, tuhle tu rybu taky ještě neznám. A tuhle tu taky ještě ne, to je nový druh, tak prosím. Ale vypadá velice šikézně. Vypadá jak Moltres Pokémonů, nový upgrade se mi odemkl. Vypadá to, že ano, nový upgrade Baitguard, co to je? Malé ryby, aha, nesní větší bait, což je velice dobrý, to se mi hodí. Takže, když mám třeba tuhletu rybu, tak se na ní nějaký ten malý modráček nechytne, jo, což je velice dobré, to je velice dobré. Queenfish za $2500 z Queenfish, dobrý, to se, tenhle ten upgrade se hodí, protože opravdu Queenfish, vidíte ty malé rybky, ty menší rybky, tady, ty menší rybky se teď do toho nezakousnou, což je asi ten nejlepší momentální upgrade, takže teď by mohlo být jednodušší chytit serafa. On je trošku tam dále, počkat, tohle to je menší ryba, oni mysleli asi o několik úrovní, že ano, tak asi koupíme raketu a zkusíme navštívit serafa, tady je, ne, to není pro tebe, fuj je to, tady musí, ano, máme ho, to je on mého srdce, žampion, tak jo, tohle to prodáme okamžitě, to bude tak 3500, 3400, skoro jsem to trefil, prodáno, nový questík, chyť, 3 královský ryby, to jsme tady měli, že už, ano, kingfish, tohle to je queenfish, to je rozdíl, dámy a pánové, turgeon huge, počkat, tak co je kingfish, kingfish jsem ještě nechytl, aha, následují svoji královnu, tak na to se podíváme, počkat, nejsou to tady tyhle ty ryby, tohle to by mohla být ta ryba, kde se tady najednou vzali, ty tady předtím nebyly vůbec. Ano, opravdu, tohle to je kingfish a jsou přímo hezky tady u mě, takže to bude jednoduchý úkol, to máme rychle hotový. Výborně, dejte mi prosím něco dalšího, mám chytit jednou gawkera, toho už jsme chytili, ne, to byl turgeon, takže kdo je gawker? Moc nejí, ano, to vegani také ne, takže, nevím, zkusíme raketku a uvidíme, kde najdeme Gokera, protože toho Gokena jsem ještě neviděl teda, ne, tady tyhle ty rybičky ne, je to pořádná velká bestie, tohle to je cowfish, ta usmívající se, to je super rybička, počkat, proč se do toho nechytla, nerozumím. Tak, já se tady budu muset dívat na minimapičku, raketa úplně zbytečná, stejně se na to chytí ty malé ryby, takže to je trošku, hodí se to při těch větších rybách, ale takhle je to úplně k ničemu. My potřebujeme kingfish se docela hodí, ale kde se to sakra nachází? Goka, we need the goka! Nejhorší, když jste tu rybu ještě neviděli. Víte co, já se tady porozhlédnu prvně. Tohle to je gawfish, tohle to je naseranec, tohle to je queenfish, to musí být někde mnohem dále. To musí být někde mnohem dále, to mi neříkejte. Protože tady teda nevidím tuhle tu rybičku. Ne, tady je naseranec, ten by se nám hodil na nějaký dobrý úlovky. Takže 800, potřebujeme raketu a jdeme se podívat pořádně dál a dál. Jestli tady je někdy Goka? Ne, tady je zase Turgeon. Ne, to není Turgeon, no to je jedno, Goka. Tady je Cowfish. Počkat, tato ryba, tuhle tu zelenou, jsem ještě neviděl. Tady je opět naseranec. No, velice zajímavé. Ta zelená rybka, ta byla moc malá. Ta byla opravdu moc malá. Nový upgrade. Tak se podíváme, co to je.
Aha, kratší nebo komplexnější hody. Finesa. OK. Potřebujeme ještě jednou raketku. A kurva, to byla nejhorší raketa, kterou jsem kdy viděl, do prčic. Tak ještě jednou, ještě jedna. Ježišmarja, ty moje raketové schopnosti jsou opravdu katastrofální. Takže. Mohla se chytit aspoň tady Cowfish, ale... Jsem opravdu Goka. Where is the Goka? To je opravdu ta finesa, to je ta finesa, no, ta finesa mi to kazí. Tenhle ten upgrade teda asi nepotřebuju. Tohle to nepotřebuju, to mi spíš kazí ty mé hody, které potřebuju. Můžu si to dát nějak pryč, já doufám, že ano, pokud to nechci. Ne, počkat. Kurva! Jsem si dal úplně něco jiného pryč. Tak zajebkalo mi v té řepě. Tak, tohle to nechci. Jo, a já jsem si dal zrovna pryč to za 6000, že? Jasně, já jsem si zrovna dal pryč to za 6000, já jsem takový idiot, jeden idiot, idiokratovský. Tak, a kde je ta Goka? Vinný da Goka? Se fakt poseru. Kdybych aspoň viděl, jak vypadá ten debílek. Tohle vypadá na pěknou rybičku. Ne, to je ta klasická, to je ta klasická. Do prdele, střih, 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 režie, tohle to nejde takhle. Where is da Goka? I need da Goka, a já nevím, jestli na to nepotřebuju loď už třebas. Ty vole, co to bylo? Tady už jsme hodně hluboko, tady ta zelená by... Ta ryba je prý slepá, no, tady všechny vypadají trošku slepě, ale možná ta zelenkavá rybička, to by mohla být ona. Ale víte co, já zkusím teď použít tuhle tu rybu. Zkusím Serafa, abych s ním ještě něco většího chytil. Abych... Jo, asi prdel. Tak to si nebudeš dovolovat toto. Ty nebudeš na mě dělat nádechy. Co na mě děláš takové nádechy? Počkej. Tohle to může být taky ono. Já vůbec nevím. Ježíš, těch ryb tady je. Pána boha, tak letos žádný kapr. Letos žádný kapr, protože... O rybách se mi bude zdát ještě hodně dlouho. A jednu rybu dokonce cítím tady v pokoji, no to je v prdeli. Žádný kapr. Na Vánoce, ne, budeme mít radši španělského ptáčka, vole. No, teď tady mám jednu rybu, ale myslím si, že ta napravo ode mě, co dělá ten duckfacíček, že to je ona. Že to je ten rybek, z kterého potřebujeme. To je ten budoucí rybí olejíček. A co je tohleto za rybu? Aspoň budeme znát jméno. Počkat, to byl Goka! Eine kleine Goka! Ja! Ja! Das ist eine kleine kokaine Gokarleine! Meine Wassermelone. Super, další úkol, Snobfish. Něco mi říká, že vím, co je Snobfish. Snobfish to bude... Tady ani není, nebo co? Snobfish to bude... To bude ta ryba s tím duckfacem, to bude ona. My ji tady ani nemáme, ale máme nový upgrade nějaký, mi to ukazuje. Repel. No takže zkrátka dobře, když máme nějakou rybu... Tak je, tak s tímhletím stejný druh té ryby po ní nepůjde. Protože to by jinak byly kanibalové, že ano? No, ale Goka stojí 8000, takže to asi prodám, abych měl za chvilku na nějakou tu dobrou loď, protože to se velice hodí, to se velice hodí. Ale teď, teda musíme chytit 3 snobské ryby. Jo, jsou nějaký rybičky, který tam navštěvují michelinskou restauraci. To jsou nějaký rybičky, které tam nosí pouze Louis Vuitton. To jsou ryby, jejíž hovna smrdí jinak, než od ostatních ryb. Ano, jsou to snobský ryby. To musí být ty nafrněný, to musí být ty nafrněný ryby, který jsme tam viděli, takže zkusíme. Tak, raketa na Mars, počkat, ne, to je Cowfish, to nechceme tě. Tady ta malinká, to taky nevím, co to je, ale víte co, vezmeme si tohodle. Vezmeme si klasického hořčičáka a jdeme se tam podívat na ty velké snobské ryby, ale možná už na to potřebujeme loď, nevím, buď loď, anebo dobrá raketa. Ne.
Co je tohleto za rybku? Aspoň budeme taky znát její druh, to je dobré. To jsme tady ještě neměli, takže aspoň zjistíme název této ryby. A co ty chceš, krávo? Podívejte se, jak mi následuje, jak nějaký stalker, co chce podpis do sešitu z matematiky. Tak, co to je? To je sibilfin. Ano, výborně, použiju tě na chycení větších rybiček, ale snobák, nikde tady musí být, ne. Tady je snobák, já ho vidím na minimapě, to je snobák. Ano, to by mohl být snobfish, aspoň takhle velice vypadá, dle teda tý pusy. Jako by si dělala selfiečko pod tou vodou. Myslí si, že má více žáber asi než ostatní ryby. Vůbec nevím, co si o sobě myslí, ale myslím, že to je ona teda. Ne, to je Georgian za 11 000. Prodáno poprvé, po druhé, po třetí. YouTuber Pedro si ji koupil, to je taky takový vášnivý rybář totiž, ale... 3 snobfiše, no tak teda to bude jiná rybička. To bude jiná rybička, nějaká menší v tom případě, no, však já na ně přijdu. Ha, máme 35 000 na první loď, tak to jsem zvědavý teda, jedeme! Nemůžeme prodávat ryby mezi tím, co jsme tady, to nevadí naprosto. Takže tady něco chytneme, myslím si, že to bude veliká výpomoc najednou, veliká výpomoc, ty se moc nesměj, oceňuji tvůj pozitivismus, ale... Potřebuju někoho jiného nyní. A tohle není to ona? To může být snobfish, to vypadá velice nadějně. Ne, to je tankfin za 3200. My to musíme hodit takhle. Ne, já jsem to nechtěl! Jak se to hodí za mě? Momentíček, ne, z tohohle už je návnada, že? Z tohohle už je návnada, s tím nic neděláme. A počkat, máme znovu tuhle tu rybu. Takže, jak ji tady hodíme? Já ji musím hodit nějak za sebe. Kurva! Jo, takhle, už vím jak na to, ale teď už je z toho zase návnada. Nevadí. Jedeme dále. Můžeme tady maximálně mít 5 ryb. Tak, tady by se hodila ta minimapa, ale jak to, že tady nemám tu minimapu? Disabled? Ne, jo, to je vlastně až teď. Takže až tady, no, mohl bych ji chytnout, protože z toho bude hodně penězí. Ona to prostě jenom sežerala. Okej. Okay. Tady to by mohly být ony. Počkat, co tady tyhle ryby? Ty vypadají velice, velice snobsky. Ježiši Maria, neuč se to házet, Fligune.cz, už to hraješ 20 minut tu hru. Už bys to mohl umět, ale potřebujeme prvně nějakou amatérskou návnadu. Tak to jedeme dále. A uvidíme, co je tady, nějaký malý rybičky. Nějaký, ano. Tuhle tu jsme ještě neměli, myslím. To by mohla být snobská. Ne, to je galíňa. To je španělská galíňa. Oh no, Dios míos. Este es galíňa. Galíňa grande. Tak co, zakousneš se? Ne, tak kaufiš to prostě jenom sežere. Galíňa. Tak, uvidíme, co tady máme, klasické malé rybičky. Ale kde je ta snobská? Já chci tu snobskou. A? Počkat, tebe nechci, výjimečně tě nechci, a tak dobře, tak je chci, no. Protože tam to vypadalo nadějně, tam byla ještě jedna ryba, kterou nemám, tuhle tu, já ji musím prodat, takhle, jaž se mi zase hodila, ona uteče do prdele, jak se tady prodávají ty ryby, já se poseru už asi, ježiš, já to vůbec neumím, já si myslím, že se to dělá takhle, že prostě hodíte a kliknete, no takhle se to dělá přece, ne? Tak už je to asi jedno, no. Ale musím pořádně to ponořit. Ano, tam je jedna ryba. Ta vypadala snobsky. Počkat, co to je? To, malý žralok? Tak to ještě žraločí sem je tohleto, ne? To je snobfish! To je on! Tak toho jdeme ještě jednou potopit teda. To je dobrý, že vy můžete jezdit napravo a doleva, ale tady hluboko, to musí být hlouběji, ale už aspoň víme, jak vypadá, to je velice dobře, schválně, no to je jedno, teď už je z toho bej, dobrý,
To je základ, to pořádně hodit, to je základ, nechci, zas mi to sežral, debílek. Tady máme ještě jeden druh ryby, ale nevím, kde tady ještě nalezneme toho pigi žvíka, ale je hodně hluboko. Je hodně hluboko, možná si přečteme encyklopedii ještě, abychom byli chytřejší. On mi zase sežral tu návnadu? Jasně, že mi ji sežral, zase tam mám naprostý hovno. Tak počkat, přečteme si katalog něco o té rybě. Super, ptáka jsem chytl, vlaštovku. Snobfish. A jo, jsou osamělí a těžko si dělají kamarády, no se mnou teda taky nebudou přáteli, jestli budou takhle piskovat neustále. Dobrý, máme druhý kus. Není to vůbec jednoduchý úkol, protože opravdu, jak jsou introverti, jak jsou tady sami, tak je to peklíčko, Když si najít nějakého osamělého nerda v reálném životě, tak je to jednoduché. Jdete na Minecraftovou akci, jo, kde hlavní hvězdou je Fizzy Style nebo další takový exoti, tam najdete taky takových hodně osamělých introvertů, tak tam to není problém. Ale v této hře to v skutku problém je, když tyhle ty macho ryby vám neustále jí návnadu, takže kolem nich většinou nikdo nebývá, to je dobrý, bývají hodně hluboko. Někde na takových místech přesně, ale je to nevyzpytatelný, opravdu můžou být kdekoliv. Ti snubáci. Moment, ne, to je fajné, jak můžete ale ovládat tu loď, tak je to o něco jednodušší, můžete se lépe vyhýbat kouskům, které nechcete, ale už ani peníze nemám. Tak, více, ne, já se prvně se porozhlédnu všude, jestli ho nikde nenajdu, ale, to bude ještě dlouho trvat. Posledňáček, to byl velice těžký úkol, já nemám teď ani dostupné žádné questy, no, tak to budu muset asi klasicky pouze, počkat, jo, to musíme domů, jeden red skitter, já nechci chytat žádný skitlsky tady, red skitter, myslím, že tohle, red skitter, alpha skitter hides behind his flock for safety, takže se schovává, za 12 000 je malý, ale exotický, to je něco jak Artix, malý, ale exotický, no dobře, red skitter. Malou skytlsku, ty vole, tak to bude obtížné, ale taky alfa, je to alfa, jo, takže jakmile uvidíme nějakou alfu připomínajíc mě, tak víme, že ji musíme chytnout, ale schovává se ta alfička, tak to jsem zvědavý teda, tady máme královnu okamžitě, že ano, Queenfish 2000 Exotic Variety, to je velice exotické, ano, ale není to úplně to, co potřebujeme. To bych chtělo možná i nějakou Wikipediu, ať víte, jak ty ryby vypadají. To je velice potřebné, řekl bych. Velice potřebné. Tam už nemůžeme na lodi, ale můžeme to ještě dohodit tam za to? Můžeme. Ty vole, není to ona? To nebude ona. Počkat, co je tohleto za exota? Tohle jsme taky ještě neměli, ne? Tak aspoň se nám zapíše. Garump! Garumpan Trump je tady za 5000, dobře, ale mě by opravdu zajímalo, jestli tahle ta rybička není ona. Počkat, ježiš, takový debílek na takový velký, no to je jedno, tady máme nějakou červenou rybičku, tady je zase snob, ale to nechceme, my chceme tu červenou, ale tam se píše, že se schovává za svou vodní semečku, nebo jak se říká těm skupinám ve vodě, co ten červenáček tady? Já si ho chci chytnout, jenom abych věděl, ale s touhletou velkou návnadou to asi nepůjde, že ano? No tak s tebou to určitě půjde, protože ty jsi velice levná ryba. Takže tohohle červenáčka, tu červenou skytlsku, tu si chytneme, abychom věděli, ale teď zase nevím, kde je, do prdele. Takže momentíček, prohledáme to tady, já se dívám na minimapu, to se hodí v tomhletom případě, vy nejste ti, které chci, zase ten stejný. No, tohleto taky bude trvat dlouho, já se možná podívám na Wikipedii, abych se mrknul, jak ta ryba skutečně vypadá, to mi hodně pomůže. Ano, takže skutečně dle Wikipedie je to ta ryba, kterou jsem si myslel, podívejte se, jak oni jdou za mnou kvůli... No to je jedno, takže teď mi někam zmizel, před chvilkou byl tady, pokud se nepletu, a teď je někde v říti, no to je klasika, když někoho chci zastihnout,
budeme muset asi ještě dále, možná zkusíme raketku, ale nevím, na co se chytne. Nevím, na co se chytne. Ten je ale velice smutný, mě ho líto. Nechytne se na to. Nechytne se na to, tohle už je asi moc velké, předpokládám. Takže možná nepotřebujeme žádnou rybu, ježiš, tady je zase snob. Potřebujeme něco většího prvně. O, to by šlo. To by docela šlo a vidíme ho tam, vidíme, že tam je. Na tuhle tu kostce taky možná nechytne, co? Co je to za rybu, tohleto si... No, tak zkusíme to s kostma, kdyby se na to chytla. Ono je úplně někde jinde. Ne, tady je, pod námi. Pod námi, ale já už dál bohužel nemůžu s tou lodí, takže já musím spoléhat na to... A, vidím, někde tady byla ta červená skytlská. Já se spíše dívám na minim... Tady, ale nechytne se. Nechytne se, možná nesmím mít nic, vidíte, nechytne se. Zas taková alfa to teda není, jak se píše o ní. Já potřebuji jinou návnadu. A, oh, mami, na galiňu se chytla, na galiňu. To je moje ryba, Ježiši Maria, co já jsem to udělal? 12 000 zase v prdeli, já to neumím házet, takhle a takhle se musí pustit, já jsem to zas posral. Nevadí, jdeme si ještě pro jeden questík, dámy a pánové. 12 000 dolarů v prdeli. Tak nevadí, jedeme dom, všechno prodáme a nový questík. Kup si jednu bombu, tak to je naprosto jednoduché, nějaký další questík by nebyl. 2 beakfish, takže musí mít nějaký zobáček asi. Big fish. Tadleta je o něco větší, jo? No tak to teda nevím, to opravdu nevím. Každopádně tady bych kýpnul jako červený malborka první epizodu z Micinka jde rybařit. Doufám, že jste si to užili. Krásné svátky všem, moji milí drazí. Hlavně je přežijte v klidu a míru. Nehádejte se, koukejte se na má videa. To je velice relaxační až meditativní, takže like je povinný, twitch.tv/flygun.cz, dneska hrajeme Fortnite, what's the point of building fort, you going night. A to je vše, mějte se krásně a naschle.